Hezké a příjemné odpoledne, nebo spíše podvečer, dámy a pánové. Mé jméno je Andrea Červenková a budu vás provázet dnešním večerem. Já si velmi vážím, že jste v tomto chladném období a chladném počasí našli cestu do Levosického kostela svatého Václava a přišli jste podpořit tříkrálovou sbírku. Přišli jste se podívat na krásný koncert. Čeká vás 5 krásných vystoupení, závěrečné společné zpívání, na které doufám se k nám přidáte a společně si na závěr zaspíváme koledu, která dnešnímu nebo k sobotnímu dní patří. A v tuto chvíli mi dovolte, abych omluvila pana starostu, který tady také měl být. Bohužel je v Praze s dcerou u lékaře a nestihl to stihnout včas, takže se moc omlouvá. Přeje všem do nového roku hodně zdraví, štěstí, klidu a spokojenosti a sbírce přeje a charitě Levosické přeje, aby se vybralo hodně peněz. Já v tuto chvíli ale vítám vzácného hosta, kterého za chviličku poprosím i o úvodní slovo, a je to generální vikář, pan monsignor Martin Davídek. Takže poprosím o úvodní slovo pana Davídka. Milovaní, musím takhle nahoru, milovaní, vítejte všichni na této mimořádné události, na tříkrálovém koncertu Levosické charity. Musím vám vyřídit pozdrav od pana biskupa a popřát vám všem, buďte dnes charitního srdce. Děkujeme moc. Já vám také moc děkuji za příspěvek, který jste při vstupu vložili do zapečetěných kasiček Levosické charity. Určitě se možná i během večera dovíme, jaká byla vybraná částka, možná uvidíme. A když ne, tak se to určitě potom sdělí ve sdělovacích prostředcích. Ale já už poprosím, aby se připravil, oni jsou dostatečně připravené, smyčcový soubor základní umělecké školy, který pracuje pod vedením paní učitelky Barbory Pospíšilové. Takže prosím, přivítejte zástupce základní umělecké školy. Pěvecký soubor školáče, který pracuje na 4. základní škole v Levosicích na ZŠ Všehrdova.
Tento pěvecký sbor Školáček pracuje pod vedením paní učitelky Lenky Černé Jáchymstálerové a standardně jí s tím sborem pomáhá paní učitelka Zuzka Sudová, ale ta v tuto chvíli je se svými svěřenci ve škole v přírodě, takže velmi bristně, rychle a skvěle zastoupí při dirigování paní učitelka Pavla Nekvapilová. Takže prosím, přivítejte pěvecký sbor Školáček se ZŠ Všehradová Lovosice. Vždyť snad všem, kam se oříšek má.
Pěvecký sbor Koťátka je přípravným sborem pro velký pěvecký sbor Koťata. Pracuje na Lovosické první základní škole v Lovosicích, pracuje pod vedením mým a paní učitelky Lucie Haklové. Společně jsme si pro vás připravili 3 písničky. Takže pěvecký sbor Koťátka. Který pracuje také pod vedením mým, paní učitelky Lucie Haklové, to je stejné, ale s velkými Koťaty nám pomáhá ještě paní učitelka Jitka Hlerová. Takže pěvecký sbor Koťata máme od 3. do 9. třídy.
musím se pochlubit, že letos se nám podařilo vydat naše první vánoční CDčko, které nám pokřtil na svém vánočním koncertě pan Josef Wagner 18. prosince před Vánoci. CDčko je moc krásné, takže kdybyste někdo chtěl, po skončení bude tamhle u bílého stolečku k dispozici. Jsem si trošku udělala malou reklamu, ale věřte mi, že natočit CDčko je těsná břina. Oni nás toho všichni odrazovali, že už to dneska nemá nikdo na čem poslouchat, protože už nikdo doma CDčko nemá. Ale my jsme to přesto nevzdali a CDčko se nám podařilo vydat. Takže za mnou už je pěvecký sbor Koťata. Zaspíváme vám 4 písničky, které máte v programu na svých lavicích. Takže pěvecký sbor Koťata. Песень летит к твоим белым.
to vánoční modlitbička. Je to naše taková výzva, protože bychom si přáli, aby se lidé chovali k sobě tak, jak se zpívá v této písni. U solového mikrofonu se vystřídají slečny Eliška Moravcová, Tereska Šturmová a Káťa Hellerová. Jsou to naše deváťandy, takže my si je musíme užít, ale nebojte, ve sboru se už rýsují další solisté, takže když nás tyto slečny opustí, tak máme už náhradnice. Na klavír nás doprovodí slečna Tereska Červenková. Takže máme zde zástupce i střední školy. Vystoupí pěvecký sbor Tutti Pazzi, který vystupuje, myslím si, možná i skoro poprvé, protože on nacvičil úplně úžasnou baladu pro banditu a veškeré síly a energii věnovali tomuto slavnému muzikálu. A musím vám říct, že jsem v Lovoši na něm byla a bylo to úžasné představení. A opravdu paní učitelka Josefína Štěpánová, která pracuje s tímto sborem, má skvělé studenty a odvedli obrovský kus práce. Balada pro banditu byl fakt skvělý. Ale v tuto chvíli už se za mnou nastupuje, už si nastupuje pěvecký sbor Lovosického gymnázia pod vedením paní učitelky Josefíny Štěpánové a pěvecký sbor Tutti Pazzi. Děkujeme za pochvalu, jsem se v hájku, pak budou dvě písně o vodě, potom jedna píseň o smrti a zakončíme to písní veselou, zavři oči, když se červenám. Tak hezký poslech.
předem a už se má sem na malou chvíli. Vrací se zpět můj niterný svět, co osud můj sdílí. Do všech světových stran, do všech koutů, co znám. Představí Danča Rambousek a úplně na závěr na elektroakustickou kytaru zahraje Vítě Henč. Thank you.
Pěvecký sbor lovosických pedagogů. Musím říct, že mám obrovskou radost. Přivítejte je velkým potleskem. Je jich hodně. Od loňského roku jsme se rozšířili. A mám velkou radost, že můžu přivítat pedagogy ze základní školy ZŠ Všehrdova,
že ze základní škody sady Pionýr 355/2 v Lovosicích, tedy nás jedničky, ze základní školy Antonína Baráka a z Lovosického gymnázia. Přivítejte sbor pedagogů Lovosických základních a středních škol. Oh.
uvidíte, spíš uslyšíte poprvé, která nás doprovodí na flétnu. Pěveckému sboru Koťata, pěveckému sboru Školáček, Koťátka, pojďte taky dopředu. Koledníky poprosíme, aby se všichni seřadili, abych vám poděkovala za to, že jste přišli, za to, že jste přispěli do Tří králové sbírky. Dovolte mi, abych vám popřála krásný a úspěšný rok 2024. Přeji vám hodně zdraví, klidu, pohody a jak se zpívalo v jedné naší písničce, mějme se rádi. Takže v tuto chvíli už se chystáme na závěrečnou koledu, která dnes musí zaznít, protože to je koleda My tři králové jdeme k vám. Takže všechny sbory, ještě jednou mi dovolte, abych poděkovala pěveckému sboru Školáček, pěveckému sboru Koťátka, Koťata, Tutipaci a pěveckému sboru lovosických pedagogů a žákyním ze základní umělecké školy. Prosím, velký potlesk pro ně, pro všechny, protože byli účastní. A poprosím o závěrečné slovo paní ředitelku lovosické charity, paní Alenu Maternovou. Dobrý večer. Já vás všichni moc zdravím a chtěla jsem vám poděkovat, že jste přišli se podívat na ty svoje krásný, úžasný, talentovaný děti a že vlastně tím, že se to děje, že s náma držíte tradici. Je to poněkolikátý a vlastně vy jste nám přinesli zase radost, světlo do duše, úplně děkujeme za vaše výborné výkony. Vám, že jste přišli, i za to, že jste se přišli podívat na svý děti, takže přejme si hodně zdraví v této době a děkuju.